Video bylo financováno z SF projektu Západočeské univerzity v Plzni. Vítám vás u úvodního videa předmětu Úvod do elektrotechniky. Tato série videí pokrývá celý záběr předmětu, to znamená, že ve videích naleznete informace z přednášek i ze cvičení. Vřele vám ale doporučuji přednášky i cvičení navštěvovat, neboť tam vám vyučující může odpovědět na váš konkrétní dotaz. V tomto úvodním videu budete seznámeni s elektrotechnickými součástkami, se kterými se při výpočtech setkáte. Seznámíte se s jejich vlastnostmi, jejich chováním ve stejnosměrných a střídavých harmonických obvodech a zároveň s jejich praktickým využitím v průmyslu. Pokud vás zajímají pouze některé součástky, pak v popisu videa naleznete časy, od kterých je součástka, která vás zajímá, vysvětlována. Musím zdůraznit, že informace v tomto videu jsou spíše pro zajímavost a ne všechny je nutné pro úspěšné absolvování zkoušky znát. Nyní začneme s první součástkou s rezistorem. Rezistor je součástka, jejíž charakteristickou vlastností je elektrický odpor, což je fyzikální veličina popisující schopnost součástky omezovat průchod elektrického proudu obvodem. Schematická značka rezistoru je obdélník s dvěma vývody. V praxi se můžete setkat s THT provedením. Toto provedení se používá v elektronických obvodech a barevné pruhy symbolizují odpor rezistoru. Dalším provedením jsou SMD rezistory, které jsou opět využívány v elektronice. Poté zde můžeme vidět laboratorní rezistor s nastavitelnou hodnotou odporu. S tímto provedením rezistoru se setkáte v laboratořích na hodinách měření. Rezistor, nebo spíše jeho vlastnost, elektrický odpor, má kromě omezování protékajícího elektrického proudu mnoho dalších využití. To, se kterými jsme se určitě všichni setkali, je stará žárovka. Průchodem proudu dochází k ohřátí wolframového vlákna až na úroveň, že září. Jiná možnost, jak tuto skutečnost využít, je v průmyslu pro tváření kovu. Při vyšší teplotě se kov dobře tváří. Dále pak těchto teplotních účinků můžeme využít doma v elektrické troubě, kde se nachází odporový drát, který se při průchodu proudu zahřívá a teplo vyzařuje. Kromě ohřívání můžeme ale elektrický odpor využívat i jinak, například v senzorech. Součástka, kterou nyní vidíte, je tenzometr. Tato součástka je zhotovena z materiálu, který při mechanickém namáhání mění svůj elektrický odpor. Vhodným přepočtem pak můžeme zjistit velikost mechanického namáhání, které na tenzometr působí. Dále zde máme termistory, využívané pro měření teploty. Tyto součástky mění svůj odpor v závislosti na teplotě. Dále zde můžeme vidět varistor, což je součástka, která mění svůj elektrický odpor v závislosti na tom, jak velké napětí je na ní připojeno. Používá se jako přepěťová ochrana na zařízení, které by přepěťová špička mohla poškodit. Běžně se používají na elektrických vedeních. Nyní si řekneme něco o vlastnostech rezistoru a elektrického odporu. Elektrický odpor je přímo úměrný délce součástky a nepřímo úměrný jeho průřezu. Maléřecké ρ je materiálová konstanta. Elektrický odpor je obecně závislý na teplotě. V případě vodičů s teplotou roste, v případě polovodičů klesá. Elektrický odpor je při nízkých frekvencích konstantní, ale při vyšších frekvencích se začíná zvyšovat. S tímto problémem se ale v tomto předmětu nebudeme zabývat. Nyní si řekneme to, jak se rezistor chová ve stejnosměrných obvodech. Ve stejnosměrných obvodech určeme velikost odporu součástky pomocí Ohmova zákona jako podíl napětí na součástce ku proudu součástku protékajícímu a časový průběh napětí a proudu na něm můžete vidět na grafu. Ve střídavých harmonických obvodech pracujeme s komplexními čísly a odpor R je opět vypočítán z Ohmova zákona. A časový průběh veličin na něm můžeme vidět na grafu vlevo. Vidíme, že proud i napětí prochází nulovou hodnotou ve stejný okamžik. Říkáme, že jsou ve fázi. Vpravo ty dvě šipky jsou fázorový diagram průběhu veličin na rezistoru. Každá z šipek reprezentuje jednu ze sinusovek a to, že se překrývají, opět znamená, že veličiny jsou ve fázi. S fázorovými diagramy se setkáte přibližně v polovině semestru. Další elektrotechnickou součástkou je induktor, méně formálně zvanou cívka. Její charakteristickou vlastností je indukčnost, což je fyzikální veličina popisující schopnost součástky vytvořit ve svém okolí magnetické pole. Její schematická značka jsou 3 až 4 obloučky. Cívka může být prstencová, toroidní, válcová, solenoidní, se vzduchovým jádrem anebo s ferromagnetickým jádrem. To, jaké má cívka jádro, ovlivňuje její indukčnost.
cívka s jádrem o lepších magnetických vlastnostech, cívka s ferromagnetickým jádrem, bude mít při stejném počtu závitů vyšší indukčnost než cívka s jádrem vzduchovým. S cívkami se můžeme setkat v mnoha zařízeních a průmyslových aplikacích. Fotka, kterou nyní vidíte, je transformátor. Transformátory se skládají z několika cívek, zvaných vinutí, a využívají se pro přenos elektrické energie. Fungují pouze pro přenos střídavé energie. Nyní můžeme vidět vynutí asynchronního motoru, stejně jako transformátor využívá několika vynutí pro vytvoření proměnlivého magnetického pole. Petersonova tlumivka se na vedení využívá ke kompenzaci poruch zemních spojení. Dále zde vidíme schematické zobrazení elektrodynamického reproduktoru. Uvnitř se nachází pohyblivě uložená cívka v konstantním magnetickém poli připevněná k membráně. Při průchodu proudu cívkou na ní působí síla, což způsobí její pohyb, čímž začne tahat membránu, která tak rozkmitá molekuly vzduchu a lidské ucho to vnímá jako zvuk. Dále se s cívkami můžeme setkat v indukčních vařičích a v ovládacích prvcích v relátkách. Nyní si řekneme něco o vlastnostech cívky. Indukčnost je závislá na počtu závitů cívky, ploše jejího průřezu a magnetických vlastnostech jejího jádra. Indukčnost je závislá na frekvenci. Indukčnost je závislá na teplotě, neboť s teplotou se mění magnetické vlastnosti materiálu jádra. Dále si řekneme, jak se cívka chová ve stejnosměrných obvodech. Při zapojení cívky do stejnosměrného obvodu na ní v ustáleném stavu nevzniká žádný úbytek napětí a chová se jako dokonalý vodič. Časový průběh elektrických veličin můžete vidět na grafu. V nestejnosměrných obvodech již na cívce úbytek napětí vzniká. Při harmonických sinusových průbězích veličin můžeme využívat komplexních čísel a cívka se zde chová, jako by měla odpor. Písmeno Z značí impedanci, což je komplexní odpor, a index L značí, že se jedná o induktivní impedanci. Její velikost určíme buď z komplexního Ohmova zákona, anebo ze znalosti úhlové frekvence omega a indukčnosti cívky. Ve střídavých obvodech se cívka už nechová jako zkrat a časový průběh veličin můžete vidět na grafu vlevo. Vpravo vidíte fázorový diagram. Vidíme, že napětí předbíhá proud o 90 stupňů. Pro zapamatování existuje mnemotechnická poučka. Cívka jako dívka, nejdřív napětí, potom proud. Další součástkou je kondenzátor. Jeho charakteristickou vlastností je kapacita, což je fyzikální veličina popisující schopnost součástky hromadit elektrický náboj a vytvořit ve svém okolí elektrické pole. Schematická značka symbolizuje dvě elektrody oddělené nevodivým materiálem, dielektrikem. Kondenzátory mohou být keramické, méně formálně zvané jako polštářkové. Dále pak existují elektrolytické kondenzátory. Ty mají vyšší kapacitu v porovnání s keramickými, ale jejich nevýhodou je to, že jsou citlivé na to, jak jsou zapojeny. Při špatném zapojení mohou vybuchnout. Můžeme se též setkat s kondenzátory s proměnlivou kapacitou. Kapacita tohoto provedení se mění v závislosti na tom, jak moc jsou elektrody zasunuty dovnitř. Nyní si řekneme něco o využití kondenzátorů v průmyslu. Kondenzátory se využívají pro vyhlazování průběhu napětí v elektronice. Můžeme se s nimi setkat v reproduktorech nebo mikrofonech. Též se používají pro kompenzaci učeníků sítě a superkondenzátory se začínají využívat místo běžných baterií v elektromobilech. Nyní si řekneme něco o vlastnostech kondenzátorů. Kapacita deskového kondenzátoru je přímo úměrná ploše jeho elektrod a nepřímo úměrná vzdálenosti mezi nimi. Při nízkých frekvencích je kapacita konstantní a při vyšších záleží na vlastnostech materiálu dielektrika. Kapacita je závislá na teplotě, neboť dochází ke změnám vlastností dielektrika. Nyní si řekneme, jak se kondenzátor chová ve stejnosměrném obvodu v ustáleném stavu. V ustáleném stavu jim neprotéká žádný proud, to znamená, že se chová jako rozpojené svorky. Časový průběh veličin můžete vidět na grafu. V nestejnosměrných obvodech kondenzátorem protéká proud a v harmonických obvodech opět můžeme využít komplexních čísel a kondenzátor se zde chová, jako by měl odpor. Písmeno Z opět značí impedanci a index C znamená, že má kapacitní charakter. Můžeme vypočítat buď z komplexního Ohmova zákona, anebo pomocí uhlové frekvence omega a kapacity kondenzátoru. Časové průběhy veličin na ně můžete vidět na grafu vlevo. Vpravo vidíme fázorový diagram a tentokrát proud předbíhá napětí o 90 stupňů. Přesně obráceně, než je tomu u cívky. Nyní si řekneme něco o zdrojích elektrické energie a začneme zdrojem napěťovým. U tohoto typu zdroje je pevně stanovený časový průběh napětí a průběh proudu se přizpůsobuje zátěži, která je na něj připojena. Schematickou značku zdroje stejnosměrného napětí vidíme vpravo a v praxi se s takovým zdrojem můžeme setkat v podobě baterie nebo dynama.
Stejnosměrnou energii využíváme například v elektrochemickém průmyslu, při pokovování nebo při výrobě elektrovodné mědi. Dále pak v elektrické trakci některé úseky v naší republice využívají stejnosměrného napětí o velikosti 3 kV. Další zařízení využívající stejnosměrné zdroje napětí jsou dětské hračky, notebooky a telefony. Kromě stejnosměrných zdrojů existují i zdroje střídavého napětí. Že se jedná o střídavý zdroj napětí na schematické značce poznáme tak, že se uvnitř kružnice nachází vlnovka. Střídavé napětí má mnoho využití. Ve většině světa je pomocí střídavého napětí energie přenášena, neboť při přenosu vznikají menší ztráty než při přenosu stejnosměrným napětím. Výjimkami jsou stejnosměrné přenosy na velmi velké vzdálenosti na napěťových hladinách vyšších než 1 MV. Část naší elektrické trakce využívá střídavé napětí o frekvenci 16 2/3 Hz. V průmyslu je nejčastějším pohonem asynchronní motor, který pro své fungování vyžaduje zdroj střídavého napětí. Mnoho domácích zařízení využívá střídavé napětí, například motor ve větráku, pohon čerpadla v ledničce a mnoho dalších. Nyní jsme si řekli něco málo o zdroji napětí. Existují ale i zdroje proudové. U těchto zdrojů máme pevně nastavený časový průběh proudu a napětí se přizpůsobuje zátěži na zdroj připojené. Schematickou značku vidíme vpravo. Typickým proudovým zdrojem je svářečka. Zařízení, u kterých požadujeme konstantní moment, jsou napájeny proudovými zdroji. Jako příklad takového zařízení můžeme uvést čerpadlo. Dále se s proudovými zdroji můžeme setkat v elektronice. V tomto videu jste byli seznámeni se základními elektrotechnickými součástkami, jejich vlastnostmi a možným praktickým využitím. Upozorňuji, že informace v tomto videu mají za úkol vám poskytnout základní přehled o tom, s čím se při výpočtech setkáte. S každou z uvedených součástek se setkáte ještě v mnoha předmětech, kde vám budou představeny mnohem podrobněji. Děkuji vám za pozornost.